nového videa. Dneska tady máme zase tuhle sérii. No a takže jo. Samozřejmě, jak vidíte, získal jsem trošku lepší vybavení. A hlavně jsem s tím železným armoru. Takže hodně dobré. Postavil jsem si balkón, že jo, tady mám menší skladiště, ale kůžu mám fakt dost, to se bude hodit za chvilinku taky. Kůžu mám tady, to si myslím, že je dobré. Potom tady mám něco, tady mám potom postel. No a tak mám bezvýznamný kompas a 11 levelů. A už hrajeme víceméně dní. No, takže jako dneska bych chtěl postavit to, že postavit střechu, protože jak vidíte, tak střechu úplně tím nemá. Mám tam jako strop a nevím, takže jo. Já jsem si na video nachystal spoustu staků, tak jeden stak, ale to je jedno, z mého kanálu. Tady. Teďka se uděláme asi slabiny, máme asi nějaké schody, tako, co by mohlo stačit, nebo 25 radši. Teďka si uděláme 30, tak to by mohlo stačit. Teďka se jenom stačí dostat na střechu, že je trošičku těžší. Já si vezmu jiné bloky a taky, dívejte, 3, 2, 1, boom, mám 7 dia. No a vy jste nic neřekli, že mám potom jako to, nedal jsem si kreativ. Klidně vám to příští video ukážu. Teďka ne, příští video klidně. Já natočím rovnou teďka, jako čtvrtý díl. No takže nebudu to už kecat, ale dáme na tu střechu, teda na tu střechu. Bum, bum. Když je na strop, tady vidíte tohle. Úplně nejlepší teda není. Takže já to udělám asi tady takhle. Nečekal jsem, že tohle nikdy budu dělat, ale ano, chci to udělat. Protože, že střecha se v Minecraftu vždycky hodí. No, takže tak. Bum. Tak. No a obrys asi máme hotový. No a ten vesničan. No samozřejmě příští díl mám v plánu udělat to, že se natěžím předtím spoustu dřeva a postavím takové náměstí pro vesničany, protože já budu chtít skopat tyhle baráky, prostě udělat normální tradicí místnost, nebo kde si prostě navedu jenom 2 villagery, no. Že jo, už více toho dělám. Ještě tady bych mohl udělat takovou rozumnou střechu, no, to je jedno. Tak a teďka jenom tady zbývá udělat. Já jsem to nedomyslel, já jsem takový trouba. To je jedno. Teďka potřebuji udělat tohle, že jo, už vím, tady. Já si vezmu tohle, 24, bude stačit. A tady si hodím tohle a dám si z toho normální bloky. Prostě nedomyslel, to jsem rád. Já na něčem pracuju, ale nevím, že nemám na to bloky. A taky jsem prostě natěžil spoustu kamene a taky budu potřebovat nový krompáč prostě. Takže tak, tady bych udělal tohle. Tady taky to stejný, bude to tady dobré, jo. To bude dobré, tak. Tady, tak. Aťka, tady vezmeme tohle a děláme tomu střechu. Bum, bum. Tak, aťka, takhle budeme pokládat nějakou dobu. Hej, nech toho. Slabé, pitomej. Sakra.
samozřejmě dejte odběr. A doufám, že to fanoušci zjistí, že mám druhý kanál. No to je jedno. To budu nahrávat asi ten druhý kanál. Tak. A tak. A tak. Tak. Doufám, že to fanoušci brzy zjistí, že mám tam už to hodně změnil. Tak mě to začíná štvat. A dost se bojím. Tady budu prostě natáčet tuhle sérii. Vážně mi to nevyšlo. Tak. Teďka. To je tady, že? Hádám. Jo, je to tady. Sakra. No, to je problém. Že já nemám. Tak, víte co? Na to tady málo dělám. 2 slaby. Nikomu to vadit nebude. Takže 30, no to je hodně. Tak, nastavíme se teďka tady. Tak, teďka potřebujeme tohle. Tady doděláme tohle. Tak, bum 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 bum. Tak. Střechu máme hotovou. Jenom tady teďka položíme tohle. A tady ještě. Tam to má už. Tak a tak, no. To je dobré. Tady můžeme zalézt. Tak. A teďka tady dáme takhle slab. Teďka tady to takhle skopeme. A tady máme to. Skvělý. Tak. To je asi pro dnešním videu všechno. Stavila jsem jenom střechu. Ale počkáte, ještě vám to ukážu. Tak jsem si tady dal pressure plate. No, vypadá to už líp. Takže jo a čau lidi.